Tak ahoj lidi. No dobře. Vítáme vás u našeho nového challenge na skořici. Jinak, kdybyste to přeslychli, já jsem Richie, toto je můj stydlivý kamarád Rajčoš. Wow! Bravo! A abyste viděli, že tady máme skořici. Jo? Každý oba dva si nabereme jednu kávovou žičku skořice. Čajovou. Tak čajovou. Detailist. A pokusíme se jí spolknout, takže na to. Děkuji asistentko. Máš tady Tak jdem. Ty krávo. Na zdraví. Wow! Richie! Dej si posles. Wow! Super! Jo! Skvělé! A teď si to poslyšeli. Já nemůžu. Já. Asi jsem si udělal něco. No ty krávo. Já jsem Wow! Bravo! Kam já jsem se Že vlastně to nebylo, ale super! Já jsem to vlastně šněpl, ty vole. Si umýjte ty nůžky. Já vím, pálí mě nos. Kde to mám? Dobrý. Co na to, že to naváží? Dobrý den. Kurva. Dobrý Tak jo. Já vám něco povím. Já obdivuju ty lidi, kteří tento challenge nevzdali. A dali ho, protože... Já přece si taky říkal, jako hromada těch blbečků, co si řekne, ty vole, co si řekne, ty vole, co na tom může být z kořici, ale vážně tady to je síla. No comment. Tak ještě Tak se mějte. Dobrý den. Jo, taky jsme si nabrali vrcholatou žičku. A pokud se vám toto udušení líbilo, nezapomeňte nám dát like, koment, jaký challenge chcete vidět, recepty a Odběr. taky. Nikoliv, že Tak